Hope TV uvádí. Svět Bible. Po stopách apoštola Pavla. Tarsu do Jeruzaléma. V prvním století se v tomto městě narodil Žid, který měl později procestovat Římské impérium s poselstvím věčného evangelia. Od Jeruzaléma po Řím a možná až po Herkulovu bránu vyhlašoval tento neúnavný cestovatel, že Ježíš Kristus je Pán. V prvním století nacestoval více kilometrů než většina Američanů ve 20. století. A přitom nebyl ani badatel, ani zeměpisec, ani politik. Byl to apoštol. Byl vyslán hlásat dobrou zprávu, že Ježíš Kristus je Pán. Nový zákon zaznamenává více než 20 000 kilometrů, které urazil na svých cestách po městech a vesnicích Římské říše. V tomto zajímavém seriálu, Po stopách apoštola Pavla, budeme sledovat jeho cestu po tehdejším římském světě. Budeme se snažit pochopit kulturní kontext a historické pozadí světa, kterým cestoval, a také porozumět zvěsti, kterou přinášel. Začneme v Tarsu, kde se narodil a prožil rané dětství, a pak se přesuneme do Jeruzaléma, kde se mu dostalo vzdělání u nohou jednoho z největších rabínů té doby. Ze svatého města budeme sledovat jeho stopy údolím Jordánu a přes Golanské výšiny do Damašku, kde prožil obrácení. Z nejstaršího trvale osídleného města na světě půjdeme do Antiochie, královny východu a třetího největšího města římského světa. Tady byli Ježíšovi následovníci poprvé nazváni křesťany a právě z tohoto sboru byl Pavel vyslán jako misionář. Z Antiochie půjdeme po jeho stopách do římské provincie Asie, kde navštívíme některá z tehdejších nejslavnějších měst. Na břehu Egejského moře měl Pavel vidění muže z Makedonie, který ho volal, aby tam přišel. Budeme sledovat jeho cestu do přístavu v Neapoli, kde poprvé přinesl evangelium Evropě, a pak projdeme římskou cestou do Filip, kde založil sbor. Vysvobození dívky posedlé démonem mu tady vyneslo podivnou odměnu. Byl zbičován a uvržen do vězení. Pavlova služba v Evropě ho nakonec zavedla až do Athén, filozofického centra tehdejšího světa. Tady zvěstoval Ježíše před některými největšími světovými mysliteli na Martově hoře, neboli Areopagu. Jeden z filozofů evangelium přijal a stal se křesťanem. Pavel se pak vrátil do Jeruzaléma, kde byl zatčen a poslán, aby byl souzen císařem. Seriál zakončíme v Římě, kde byl souzen a nakonec popraven. Bude to obohacující a nezapomenutelný zážitek, kdy budeme na obrazovce sledovat Pavlovy cesty. Budeme-li aplikovat lekce víry z Pavlova života v prvním století do našich životů v 21. století, bude se naše víra prohlubovat a růst. V tomto prvním díle seriálu začneme tady v Tarsu, Pavlově rodném městě.
Budeme se snažit pochopit jeho kořeny a co ho určilo k tomu, aby se stal apoštolem pohanů. Boží prozřetelností mu kombinace jeho rodinné historie, jeho vzdělání a kultury umožnila skutečné porozumění římskému světu a zároveň poskytla zvláštní výsady při cestování po impériu. Když se s Pavlem v knize Skutků setkáváme poprvé, není vůbec nazýván Pavlem, je zmiňován pod svým hebrejským jménem Saul. Ovšem, kdybyste chtěli pojmenovat syna po některém z izraelských králů, nejspíš byste mu dali jméno David, ne Saul. Proč tedy dali dítěti jméno Saul místo jména po některém slavnějším králi, jako byl David? Protože Saul nepocházel z pokolení Judy, jako Ježíš nebo David, ale pocházel z pokolení Benjamína. Přečtu vám podivuhodný náhled do jeho původu zapsaný v listu Filipským, 3. kapitole, od verše 3. Poznávacím znamením Božího dítěte je sloužit Bohu a nechat se jim vést. My jsme Boží děti. Celý svůj život stavíme na Kristu a nespoléháme se na vnější znaky židovství. Kdyby oni měli pravdu, pak bych největší výsady u Boha musel mít já. Vždyť jsem narozen z čistokrevných židovských rodičů, jejichž rodokmen sahá až k Benjamínovi, obřezán jsem byl týden po narození. Může mít někdo židovštější původ? Navíc jsem byl jako farizej vychováván k nejpřísnějšímu dodržování zákona a tradic a sotva kdo byl v pronásledování křesťanů horlivější než já. Saul nebyl jen Izraelita, byl také Žid. Pocházel z Benjamínova kmene a 8. den po narození byl podle Mojžíšova ustanovení obřezán. Byl synem farizeje. Farizeové byli chasidim, to znamená zbožní. Jejich současné protějšky dnes můžeme vidět v modlitbách u jeruzalemské západní zdi nebo je potkat na ulicích New Yorku či Los Angeles. Jejich počet v novozákonních dobách nikdy nepřesáhl 6000. Úzkostlivě se snažili dodržovat každičký detail Božího zákona. Žít skutečně podle Tóry v každém detailu svého života. Saul si uvědomoval vyvstávající hrozbu, kterou křesťanství znamenalo pro judaismus. A snažil se této hrozbě čelit veřejnou polemikou a nakonec i pronásledováním věřících. Ano, Saul byl Židem skrz naskrz. Měl rodokmen bez poskvrny, rozsáhlé znalosti hebrejských písem a dokonalou lásku k tradicím otců. Tohle byl muž, který se měl stát velkým apoštolem Pavlem. Ale samotný jeho židovský původ ho nemohl připravit na to, aby se stal apoštolem pohanů. Víte, perspektiva farizeje byla příliš úzká, příliš zaměřená na Palestínu a proto si Bůh vyvolil Saula. Ne Saula, farizeje z Jeruzaléma, ale Saula z Tarsu. Ve Skutcích 21, 39. verši čteme: Já jsem Žid z Tarsu v Kilikii, římský občan. Ano, Saul se narodil tady v Tarsu, což bylo hlavní město římské provincie Kilikie. A možná si řekneme, co dělala praktikující židovská rodina tady, nějakých 800 kilometrů od Jeruzaléma. Podle tradice se Saulova rodina do této oblasti přestěhovala ze severní Galileje nějaký čas před narozením Ježíše. My víme, že Saulův otec získal římské občanství, takže se tento muž narodil jako svobodný, jako římský občan. Tomu přineslo zvláštní výsady. Ano. Saul říká, byl jsem Žid z Tarsu v Kilikii, římský občan. Ke slávě Tarsu přispěla jeho jedinečná zeměpisná poloha. Nacházel se na řece Kidnos, která se zde vlévá do Středozemního moře. Tarsus byl římským hlavním městem provincie Kilikie. Tarsus střežil kilikijskou bránu k severu. Toto byla hlavní obchodní cesta spojující východ s anatolijskou plošinou na opačné straně pohoří Taurus.
To mělo velký strategický význam a právě proto udělali Římané z Tarsu hlavní město provincie Kilikie. Řeka Kydnos stéká z pohoří Taurus daleko na severu. Řeka živená tajícím sněhem je mimořádně studená. A přesně to také slovo Kydnos znamená. Studená řeka. Procházím se po staré římské silnici. Římané postavili tento most přes řeku Kydnos, zvanou také řeka Tarsus. Tato cesta spojovala Tarsus dole na pobřeží s anatolijskou plošinou v horách. Pohoří Taurus je po většinu roku pod sněhem. Je velmi vysoké a není vůbec snadné ho přejít. V pohoří Taurus byla jen jedna velká mezera vykrojená právě touto řekou, řekou Kydnos, nazývanou také řeka Tarsus. Tato řeka vytvořila průrvu známou jako Kilikijská brána. Římané vedli cestu podél řeky a postavili přes ní také mosty. Alexandr Veliký vedl svou armádu Kilikijskou bránou dolů na úrodnou planinu. A když dorazil na horkou a vlhkou planinu, kde právě stojím, chtěl si zaplavat. Ledová voda Alexandra schladila tak prudce, že ho to málem stálo život. Jen si představte, jak by to změnilo běh dějin, kdyby tady Alexandr zemřel. Tato řeka má bohatou historii. Právě po ní se po přeplutí Středozemního moře plavila Kleopatra na své lodi, aby se setkala s Markem Antoniem, který pobýval ve svém císařském paláci tady v Tarsu. Na severu v pohoří Taurus se choval velmi zvláštní druh kos s výjimečným rounem. Z jejich srsti se tkala látka na výrobu stanů. Vlákna této látky měla neobvyklé vlastnosti, díky kterým látka propouštěla sluneční světlo dovnitř a kouř z ohniště navaření ven a zároveň odpuzovala déšť. Byla to goretexová tkanina své doby. Stany Tarsu byly svou výjimečnou kvalitou a trvanlivostí známé široko daleko. Saul se tomuto důležitému řemeslu naučil od svého otce a používal ho ke své obživě v různých městech od Jeruzaléma po Řím. Protože město podporovalo Cezara, bylo vyhlášeno městem svobodného obchodu, což znamenalo, že smělo dovážet a vyvážet zboží a neplatit přitom daně Římu. To přispělo k jeho mimořádnému růstu jako obchodního střediska. Město mělo také univerzitu a bylo největším filozofickým centrem mimo Atény a Alexandrii. Řídili ho vzdělanci hrdí na své stoické dědictví. Pavel však nebyl vzděláván v obdivuhodných školách pohanů. Místo toho byl vyučován v synagoze, kde se naučil mluvit hebrejsky i aramejsky. Navíc mluvil také řecky, běžným jazykem té doby. A jako římský občan mluvil plynně latinsky, oficiálním jazykem římského impéria. Pavel nepochybně slýchal stoiky debatující na tržišti, ale jako synovi striktního žida mu tehdy nebylo dovoleno se s nimi stýkat. Saul vyrůstal uprostřed tří kultur. Jeho náboženská kultura byla podle nejpřísnějších měřítek židovská. Byl farizejem z farizejů. Kulturní a obchodní kontext města, v němž vyrůstal, byl řecký a Saulovi byl důvěrně známý. Mohl se bez problémů pohybovat ve světě obchodu a podnikání. Možná dokonce obchodoval s kozí srstí, surovým materiálem pro výrobu stanů, spíš než aby je vyráběl. A to, že byl římským občanem, mu dávalo obrovské výsady. Měl nespochybnitelné právo cestovat po celém impériu a jako jeho občan nemohl být nikdy ukřižován. Tarsus byl skvělým místem pro obchod, vzdělání i kulturu, ale otec měl obavy z pohanských vlivů působících na chlapce a poslal ho do Jeruzaléma, aby tam své vzdělání dokončil. Byla to zřejmě první z mnoha plaveb, které během svého života podstoupil. Saul vyplul z přístavu v Tarsu a přeplavil se sem do Cezareje. Byl to nejlepší přístav východního Středomoří, postavený samotným Herodem Velikým. Pojmenoval ho po svém patronovi Augustu Cezarovi. Řecky se mu říkalo Sebastos, což znamená vznešený, stejně jako jméno Augustus v latině. Ano, byl to velkolepý přístav, postavený na počest císaře Augusta.
Nevíme, zda byl tehdy Saul v tomto přístavu poprvé, ale víme, že to nebylo naposled. Ještě mnohokrát z něj odplouval a zase se sem vracel, když se později stal Pavlem a apoštolem pohanů. Ale on sem nepřijel, aby navštívil honosné město, které Herodes vystavěl a pojmenoval po svém patronovi císaři Augustovi. Přijel sem proto, že toto byl přístav, který sloužil Jeruzalému. Vykonat pouť do Jeruzaléma bylo pro Židy stejně významné v Saulových dobách jako v našich. Žalmista to výstižně shrnuje v Žalmu 137, kde říká: Jestli, Jeruzaléme, na tebe zapomenu, ať mi má pravice sloužit zapomene. Ať mi jazyk přilne k patru, nebudu-li si tě připomínat, nebudu-li Jeruzalém považovat za svou svrchovanou radost. V době, kdy do města přišel Saul, dominovala místu za mnou chrámová hora. Dnes tam stojí Dóm skály, třetí nejposvátnější místo muslimského světa. Z tohoto místa podle muslimské tradice vystoupil Mohamed během jedné noci do nebe, ale v době, kdy do města přišel Saul, dominoval tomuto místu Herodův chrám. Byla to nejnádhernější budova, jaká kdy byla na světě postavena. Herodes značně rozšířil původní prostranství, na kterém stál chrám krále Šalamouna. Bylo to velké, že by se do něj vešlo 12 fotbalových stadionů, včetně tribun pro diváky. Byla to velkolepá stavba. Úchvatné budovy, bílý mramor. Uvnitř budov bylo všechno z cedrového dřeva potaženého zlatem. Ano, pro Židy v Saulových i v našich dobách to byla ta nejvýznamnější cesta, navštívit město Jeruzalém. Stojíme tady na Olivové hoře a díváme se na Chrámovou horu. Ta je dnes náboženským centrem pro 3 monoteistická náboženství. Pro judaismus, protože je to místo, kde stával svatý chrám Boha Jahve. Je to místo jediného chrámu, který Jahve na zemi kdy měl. Je vzácná pro křesťany, protože právě v tomto městě Ježíš často učil, byl odmítán a nakonec ukřižován a také vstal z mrtvých. A je posvátná pro muslimy, protože je to místo, kde podle jejich tradice Mohamed během své noční cesty vystoupil do nebe. V době, kdy do města přišel Saul, stálo v něm více než 480 synagog nebo škol. Saul byl konfrontován s mnoha různými sektami. Byly tady různé typy židů. Byli tu saduceové, aristokratičtí, bohatí židé, kteří měli klíčové mocenské postavení jak ve městě, tak v chrámu. Pak tady byli herodiáni. Tak byli označováni ti, kteří přijali řeckou kulturu a snažili se tuto řeckou kulturu směšovat s tradičním židovským náboženstvím. Herodes Veliký zřejmě patřil právě k herodiánům. Snažili se ve svatém městě budovat různé řecké stavby a zapojovat se do řeckého způsobu života. A pak tu byli také Eséni. Eséni žili mimo město Jeruzalém. Žili jako prostá komuna v poušti. A byli tu také puntičkářští farizeové, kteří se snažili uctívat Hospodina věrným dodržováním každého detailu zákona. Výraz bar mitzva pochází právě z této doby. Jeho doslovný význam je syn zákona. Podle Skutků kapitoly 22 verše 3 se Saul rozhodl navštěvovat školu Gamaliele, vnuka nejvýznamnějšího rabína té doby. Ti věřili písmu a drželi se naděje na vzkříšení mrtvých. Byli to farizeové a tento termín pochází z hebrejského slova, které znamená oddělení. Byli to následovníci chasidim, neboli zbožných. Byli mimořádně ortodoxní a velmi usilovali o zachování náboženské čistoty jejich lidu. Důrazně odmítali helenistické praktiky a toužili po příchodu Mesiáše. V čase modliteb musel Saul nosit liturgický oděv. Nosil talit, neboli modlitební šál, a přivazoval si tefilin, kožené řemínky, které se nosí na čele a na pravé ruce a obsahují kopii zákona.
V listu Galackým, první kapitole, verši 14, píše: V té době snad nebylo mezi mými vrstevníky horlivějšího a pravověrnějšího žida nade mne. Nikdo jiný nehořel pro tradice mého národa tak fanaticky jako já. I když jeho kariéra stoupala strmě vzhůru, uvědomoval si, že v jeho životě něco chybí. Brzy se k němu začaly donášet zprávy o galilejském prorokovi. Zatímco Gamaliel, jeho učitel, se proti Ježíšovu učení výslovně nepostavil, Saul viděl, že tato nová cesta ohrožuje samotné základy judaismu. A proto se Saul sám ujal úkolu vést polemiku proti těmto následovníkům Ježíše a poukázat na směšnost jejich tvrzení, že by nějaký člověk mohl zemřít a pak znovu ožít. Určití vlivní vůdci viděli v Saulovi velký potenciál. Nejen potenciál rabína, obhajujícího farizejské tradice otců, ale také nebojácného horlivce, který dokáže zastavit křesťanství. Velekněží, což byli většinou Saduceové, ho pověřili, aby následovníky muže z Nazareta vymítil. Brzy se stal specialistou na vyvracení výroků Ježíšových následovníků. Byl si jist, že veškeré učení o tom, že Ježíš je Mesiáš a že vstal z mrtvých, je jenom snůška lží. A přesto, když vyslýchal ty, kdo v Ježíše věřili, měl v srdci nepokoj. Někde vzadu v mysli zůstávala otázka. Je možné, že je to pravda? Aby umlčel své svědomí a zbavil se otázek, které tížily jeho mysl, vrhl se celou svou bytostí do pronásledování věřících. Popisuje to v listu Galackým, první kapitole, verši 13. Vy přece víte, čeho jsem se dopouštěl ještě jako žid, jak jsem křesťany pronásledoval a snažil se je vyhubit. Saul se stal expertem v pokusech o převýchovu těch nešťastníků, kteří podlehli tomu novému kultu. Nejen, že se snažil zachraňovat hynoucí, ale začal také pronásledovat vedoucí církve. Ale navzdory jeho snaze, řady křesťanů tady v Jeruzalémě rostly geometrickou řadou. Ve Skutcích 6. kapitole 7. verši se píše, že dokonce i mnoho kněží uvěřilo v Ježíše jako svého mesiáše. Zdálo se také, že někteří věřící měli stejné schopnosti konat zázraky, jaké měl údajně mít Ježíš. Jedním z nich byl muž jménem Štěpán. Konal mezi lidmi velké zázraky. Štěpán byl jedním z prvních 7 diakonů, které církev ustanovila, aby sloužili převážně řecky mluvícím židům z diaspory, těm židům, kteří se sem shromáždili z celého řecky mluvícího světa. Brzy se strhl velký rozruch. Došlo k veřejné diskusi a Štěpánovi argumenty nedokázal nikdo vyvrátit. Byl přiveden před Sanhedrin, kde se musel setkat se Saulem tváří v tvář, ale ani Saulův brilantní mozek se nemohl měřit se Štěpánovým prostým svědectvím vycházejícím ze srdce. Ze srdce, které zakusilo dotek vzkříšeného Ježíše. Krátce na to se k němu Sanhedrin v nepříčetnosti seběhl a vyvlekl ho ven lví branou, které se také říká brána svatého Štěpána, do údolí Kidron. A tady v údolí Kidron se chopili kamenů a házeli, dokud Štěpána neukamenovali. Štěpán se tak stal prvním křesťanským mučeníkem, prvním, kdo zemřel pro Ježíše. Lukáš píše, Saul schvaloval, že Štěpána zabili. Tehdy začalo kruté pronásledování jeruzalemské církve. Všichni kromě apoštolů se rozprchli po Judsku a Samařsku. Když nemůžete vyvrátit něčí svědectví, zvolíte druhou možnost. Pokusíte se umlčet jeho hlas. A právě to se stalo tady v Jeruzalémě. Když nemohli vyvrátit Štěpánovo učení, umlčeli jeho hlas. A mysleli, že navždy. Štěpánovo svědectví se však stalo ještě hlasitějším, protože církev se teď rozptýlila po celém Judsku a po Samařsku. Lukáš pokračuje v 8. kapitole. Saul se snažil církev zničit, pátral dům od domu, zatýkal muže i ženy a dával je do žaláře. Saul se ze všech sil snažil očistit náboženství od galilejské hereze.
Bylo naplánováno, že po vyčištění Jeruzaléma odcestuje Saul do Damašku, kde od obávané hereze vyčistí i tamní synagogy. Saul opouštěl Jeruzalém vybaven dopisy od velekněží, kterého opravňovali pozatýkat věřící v Damašku a přivést je zpět do Jeruzaléma před soud. Dostal sebou oddíl chrámové stráže, ale protože byl farizeus, neboli oddělený, nemohl jít přímo s chrámovou stráží, ale musel jít sám. Byla to cesta dlouhá 240 kilometrů, dolů do Jericha, nahoru údolím Jordánu, kolem Galilejského moře a pak přes Golanské výšiny. Taková cesta trvala minimálně 7 dní, takže Duch Svatý měl spoustu času, aby působil na jeho mysl. Když Saul kráčel svou cestou, plahočil se kilometr za kilometrem údolím Jordánu. Snažil se dostat z mysli jediný obraz, obraz Štěpánovy tváře, osvícené jako tvář anděla, když ho vedli do údolí Kidron. Štěpána, jak říká, vidím nebesa otevřená a syna člověka stojícího po pravici Boží. Víte, je velice zajímavé, že jiná místa v Novém zákoně mluví o tom, že když Ježíš vystoupil na nebesa, posadil se po otcově pravici. Ale když Štěpána, prvního křesťana, který zemřel pro svou víru v Pána, kamenovali v údolí Kidron, podíval se vzhůru a řekl, vidím ho, jak stojí po otcově pravici. Jakoby Štěpán viděl, jak jeho pán vyskočil. A Ježíš říká, Štěpáne, vydrž, buď věrný, i když to bude znamenat smrt, a já ti dám korunu života. Víte, Ježíše tady v Jeruzalémě ukřižovali. Ale on třetí den vstal z mrtvých. A lidé ho viděli, možná i Štěpán byl jedním z těch 120 lidí, kteří Ježíše viděli živého, tady v Jeruzalémě. A teď ho vidí v nebi. A díky tomu může Štěpán svědčit o svém pánu i tehdy, když přichází o život. Když Štěpán padá k zemi a z údery kamenů z něj odchází život, říká, Otče, odpustím. Ježíši, nepočítej jim tento hřích. Odpustím. Saul nemůže ta slova dostat z hlavy. Když prochází údolím Jordánu, tak s těmi slovy zápasí. Jak může někdo odpustit lidem, kteří ho připravují o život? Saul se toho nemohl zbavit. Nebyl schopen na to zapomenout. A když přichází k hřebení kopce cestou do Damašku, má se jeho život už navždy změnit. Ale to bude předmětem další kapitoly tohoto seriálu Po stopách apoštola Pavla, kdy půjdeme se Saulem cestou do Damašku a budeme svědky jeho dramatického obrácení, které se odehrálo, když došel k tomuto smaragdově zelenému městu. A teď vás tady z Olivového rizvu, abyste se společně se mnou modlili. Náš nebeský Otče, děkujeme ti z celého srdce za svědectví muže jménem Štěpán, který ti zůstal věrný, i když ho to stálo život. A přitom neprojevil žádnou nenávist ani hněv vůči těm, kdo ho zabíjeli, ale byl schopen prosit, aby jeho popravčím bylo odpuštěno. A děkujeme, že ta modlitba byla skutečně vyslyšena, jak to uvidíme na cestě do Damašku. Děkujeme za tvou moc zasáhnout i takového pronásledovatele, jako byl Saul, a obrátit jeho srdce k sobě. Pomoz nám, abychom ti stejně jako Štěpán byli věrní, kamkoliv nás povedeš. Prosíme o to ve jménu Ježíše. Amen. Tady z Olivové hory vám přejeme Boží požehnání a zveme vás, abyste se k nám připojili v další kapitole tohoto vzrušujícího seriálu Po stopách apoštola Pavla, kdy budeme sledovat jeho cestu z Jeruzaléma do Jericha, údolím Jordánu a kolem Galilejského moře až do města Damašku, kde se jeho život změnil a dějiny nabrali nový směr. Nenechte si tuto vzrušující cestu ujít. České znění připravili Jan Wagner, Filip Jančík, Eva Watson-Jones, Pavlína Verešová a Vítězslav Randýsek. Pro Hope TV vyrobilo AVR Studio SRO v roce 2009.